Vzdělávací centrum SmartBricks v Brně-Slatině nabízí desítky příležitostí pro mladší i starší LEGO milovníky. V naší nabídce naleznete odpolední zájmové kroužky pro děti předškolního, mladšího a staršího školního věku. Po kroužku děti mohou navštívit i hernu s desítkami stavebnic LEGO. A samozřejmostí jsou také rodinné oslavy či příměstské tábory. Jsme otevřeni každý den a náš školený tým pedagogů se upřímně těší na vás a vaše děti.